Oh, Němec, kryj se! Hele, nabíj, běž! Amerikána! Co děláš? Tak obsem. Staňte, vojíne! Do pozoru! Do pozoru! Ty co, pane? Jaký kliky? Jo, kliky, tady. No co to je? Už jich bylo hodně. Ach jo. Ne, nestřílejte. Já jsem spástil, jsem český. Hele, Co dělá? umí lítat. Ty pičo. Hustý, nemáš nějaký šutr? Ne. Serem na ně, ať si letí, jdem. Magor. Hej, Buchare, asi někdo jde za náma. Tak ne. Jež. Dobře, Buchar. Matko! Doraž ho. Teď už naskapne. Co to chlastáš? Prezidenta Roosevelte, ano, to je klid hoši, jo? Prezidenta Roosevelte výstanek proběhl úspěšně. Jo, yes, it's you very, traktory na poli. Šmužralej. Vojáci, ticho, mluvím s prezidentem Rooseveltem, je to Roosevelt. Pane. Na prezidenta, he? Mám tu dva polský, americký. Dej to sem. Neleďte se, já musím teď. Ale, Končím. Tak, mluvil jsem s Rooseveltem. Má jisté plány, pánové, ale pro dnešek odpočinek. No a co jako? Přišel jsem, že jste se vyznamenali, takže tebe povyšuju na poručíka, jo? Ty jsi jenom blbej desátník. No dobře, major, no, aby ses nepostral, desátník, jo? Zůstane tenhle teplouš pod tvým velením. A jak udělám nějaký průser, tebe degraduju. A teď, jdeme hnát kopčáky. Vy si jděte teď pod tím. Kapitáne, do útoku!